Dobrý den, vítejte u našich vašich zpráv. Krajina mikroregionu Bystřice, Vendrině, Nýdek očima mladé generace. To je doslovný název projektu, kterým se v posledních několika měsících zabývali děti a učitelé ze škol v Bystřici, Nýdku a Vendrini. My jsme je zastihli na jedné z posledních projektových vycházek do přírody. Je 8 hodin ráno a zatímco většina školáků už sedí v lavicích a pilně se učí, necelá 20 žáků a učitelů čeká na první slova vedoucího projektu. Projekt nadace Hyundai Open Society Fund plynule navazuje na dva projekty, které se uskutečnily v období 2013-2014. Jednalo se o projekty Zachraňte Prašivou horu a projekt Pramenum. Tam byla nositelem Polská základní škola v Bystřici, nyní je nositelem obec Bystřice, ale pozor, tento stávající projekt jsme povznesli na úroveň mikroregionu. My chceme prostě vědět, jak vnímá školní mládež životní prostředí a veškeré vazby, které s životním prostředím souvisí. V průběhu období hlavních školních prázdnin žáci shromažďovali fotografické portfolia, protože na každé škole, jak ve Vendrini, tak v Nýdku, tak v Bystřici probíhaly fotografické soutěže. Dnes jde projekt do finále, uděláme závěrečné místní šetření přímo v krajině, no a vše bude vrcholit vydáním fotoalba s takovými výukovými texty. Děti na jejich vycházkách doprovází odborný garant projektu Jiří Černek. Výjimkou nebylo ani setkání minulý čtvrtek, kdy děti začaly svou vycházku přímo v Bystřici. My jsme přišli na myšlenku, aby jsme vysazovali malé stromečky, jak vidíme tu jedličku, kterou vyzvedneme v lese někde zadarmo, a dítě třeba z mateřské školky spolu s tím stromečkem vyrůstá, učí se na něm biologie, přírodopisu a má z něho radost. Chodili jsme s panem Černekem po górach. Bylo to bardzo ciekawe, bo bardzo dużo pan Černek wie o tym lesie i wszystko się można go spytać. Stejně jako ostatní účastníci projektu se i Filip zapojil do fotografování krajiny a zajímavých míst. Byłem z dziadkiem, z kuzynami tutaj w Bystrzycy na wycieczce, na łączce. Bardzo lubię wycieczki, dziadek też jest turystą, to dużo chodzimy po górach. Z Bystřice pak děti s učiteli zamířili k řece Olši do Vendrině, na místo, kde řeka proudí v meandrech. Od svých vrstevníků z Vendrině se děti dozvěděli více o morfologické stavbě skal a celých Beskyd. Je tu dużo ciekawych zwierząt, geologicznych tworów i ciekawych miejsc. Bardzo podobały mi się na przykład też takie miejsca w lesie, gdzie jest na przykład widać skały albo tak dalej. I też jest tu dużo zwierząt, dosyć różne żaby, salamandry, wiewiórki, kuny i tak dalej. Jesteś rada, że się zmogła tohohle zúčastnit? Bardzo się cieszę z tego powodu, bo fotografowanie bardzo mi się podoba i myślę, że jest tu dużo miejsc, które by można sfotografować. Ja si myslím, że jest to velice prospěšné. Nejen pro děti, ale i to, že projekt jak vyjde na venek a bude dan najevo i veřejnosti, tak určitě to nabude ještě na větším smyslu než doposud. A to, že děti i z Bystřice a z Nýdku mají možnost poznat Vendrini, je jenom přínosem pro celou tuto akci a opačně. Poslední zastávkou environmentální vycházky se stal Nýdek. Je to tady oblast vlastně od Měrku a jsme tady v lokalitě, kde se vlastně spojuje jednak ta nýdecká oblast a na druhé straně potom ta vendrinská. Je to tady vlastně lokalita, na které krásně můžeme vidět, jak se propojuje ta funkce lesohospodářská, zemědělská, vzadu vlastně Třinec, takže ta oblast průmyslová, a je to tady ideální lokalita vlastně pro výuku v těchto všech oblastech. Líbí se mi ten výhled, jak tu je, protože to je dost pěkný výhled. Můj táta je ornitolog a chytali jsme ve Vendrinském sadu a tady v Bystřici v Prašivě jsme chytali ptáky. Chytali jsme třeba hyly, sikory, rejkonadory, sikory modřinky a třeba ještě králičky ohnivé a obecné. My jsme zjišťovali přírodu, vlastně květiny, spíš rostliny, studánky, říčky, potoky. Kousek tady pod námi se potom nachází bývalá oblast těžby vlastně rud pro železárenství. My tady chodíme třeba staťko na hřiby, tak jsme to tady našli, když jsme tu chodili. Tady je hodně vymolů a rovin, které jsou vlastně příznakem toho, že se tady těžilo asi před
180 lety železná ruda. Jsou tady i, jakoby, dalo by se říct, jeskyně, i takové jakby díry a tak. No. Všechny ty děti měly obrovský jako zájem, věděli o zajímavých místech v terénu, upozorňovali, kde je něco zajímavého, například v Nitku, kde se těžila ta ruda, jaké tam jsou vymoly. Čili ten zájem těch dětí jako z těch obcí venkovských, vesnických, mě překvapil jako opravdu značný. Nám šlo hlavně o to, aby kromě těch fotek mládež byla v tom terénu, aby vnímala krajinu jak vlastním pohledem, tak tím pohledem, který pro nás, pro dospělé, bude určitým vodítkem, co my pro tu krajinu můžeme udělat. Protože v rámci závěrečného workshopu my chceme nejen vyhodnocovat, nejen obdivovat to nové fotoalbum, ale my chceme také slyšet názor mládeže, co by šlo do budoucna s tím životním prostředím udělat. Školní mládež má častokrát naprosto fantastické myšlenky, nápady, určité vize, které když se pak správně uchopí, tak na konci je skvělý produkt. Na projekt, který se zdárně blíží ke svému konci, by měl v budoucnu navázat další. Bystřice má ambici zapojit do něj děti nejen z mikroregionu, ale i žáky základních škol obcí Sdružení Jablunkovska. Ještě před svátkem všech svatých zamíříme v další reportáži na hřbitov v centru obce. Ten získal v posledních týdnech kulturnější tvář díky novému veřejnému osvětlení a novým chodníkům. Na jedné straně bystřického hřbitova v centru obce chodník ze zámkové dlažby, na druhé straně hřbitovní cestička v dezolátním stavu a vše ve strašidelné, neosvětlené atmosféře. Tak takový byl obraz hřbitova ještě před několika týdny. Dnes je to ale všechno jinak. Bystřický hřbitov získal novou tvář i atmosféru. Původně jsme výstavbu nového chodníku a výstavbu nového veřejného osvětlení na starém hřbitově v centru obce vůbec neměli v plánu práci pro rok 2015. Rozhodli jsme, já jsem přesvědčen o tom, že jsme rozhodli správně, protože realizace toho projektu přispěje nejen k důstojnosti tohoto místa, ale myslím si i k funkčnosti. Osvětlení hřbitova realizovala firma, která uspěla ve výběrovém řízení. Nové chodníky jsou dílem zaměstnanců technických služeb obce Bystřice, kteří využili materiál od nového polifunkčního domu, realizovali výstavbu své pomocí a ušetřili obci nemalé finanční prostředky v řádu 10 000. Je to několik desítek metrů nového chodníku ze zámkové dlažby. Je tady instalace 12 sloupů s novými světelnými body. Myslím si, že to hlavní, co musíme zdůraznit, je rychlost, protože od rozhodnutí jdeme do toho až po realizaci uběhlo několik týdnů. My jsme se samozřejmě báli, jestli to stihneme do svátku zesnulých. Povedlo se, tak jsme o to je větší naše radost. Samozřejmě musím zdůraznit obrovský elan, nadšení, zodpovědnost našich technických služeb, protože gro stavebních prací, prakticky celou výstavbu chodníků udělali naši chlapi. To nás těší dvojnásobně, no a myslím si, že nejen nás, ale i všechny spoluobčany. Především ve večerních hodinách je radost projít se po nových pochozích plochách hřbitova, zvlášť v současné době v období dušiček. Bezesporu bystřický hřbitov získal nový, mnohem důstojnější rozměr, který by nemusel být konečný. Schází cirka 12 metrů ještě určité plochy, kterou bychom rádi dokončili, ale toto si necháváme na jarní období. Hřbitov v centru obce čekají v nejbližších letech další úpravy směřující k důstojnosti tohoto místa. Si dokážeme představit, že bychom začali něco dělat s plotem, který má obrovské rezervy, no a samozřejmě i se stromovým, které je ze strany katolického kostela, potažmo i s určitou úpravou chodníku, který vede od silnice, od minimixu podél katolického hřbitova směrem k Nýdecké. Od listopadu mohou maminky na rodičovské dovolené společně se svými dětmi navštěvovat klub Človíčkov nejen v úterky, ale nově také v pátky od 9 do 11 hodin. Klub je určen pro děti od 12 měsíců. Ty se v Človíčkově učí říkadla, základy pohybové mechaniky, společně si zpívají a hrají. Více informací naleznete na stránkách www.ddmbystrice.cz.
Před koncem reportu tu máme ještě krátké upozornění, ve kterém obec oznamuje prodloužení provozu komunitní kompostárny v Bystřici k odvezení biologicky rozložitelných odpadů ze zahrad. Vzhledem k pěknému počasí se obec Bystřice rozhodla provozovat kompostárnu do soboty 14. listopadu. Věří, že občané tuto nabídku využijí k úklidu a přípravě svých zahrad a pozemků na zimní období. Otevírací doba kompostárny zůstává nezměněna. To byla poslední informace bystřického reportu. Už dnes pracujeme na tom dalším. Tak naschledanou.